Pane trenére, gratuluju k vítězství, 1-0, cenný vítězství, takže jak jste byl s dnešním zápasem spokojený? Tak vyhrát s mužstvem, který je třetí po podzimu ve druhé lize, loni skončilo pátý a myslím si, že klub ví, jako Varnsdorf, jakou cestou se dal, a tak z tohoto pohledu si myslím, že to vítězství je hodně cenný, hlavně pro pozbuzení pro hráče do další práce. Je to vykoupený teda s zraněním kapitána Honzy Svátka, kterým si myslím, že bude dlouhodobější, takže to je to, co mi kazí tu radost, ale jinak jako jsem spokojený s výkonem. Nula vzadu a hlavně si myslím, že jsme soupeři toho tolik nedovolili, kromě prvního poločasu, kdy byl rychlej break a přeběh, myslím, že to byl Martin, přeběh Petráška a dal centr do vápna, tak soupeř si skoro nic nevytvořil, až teďka v závěru zase byla hlavička, kdy to Jirka Veselý vlastně vyhlavičkovával z brankový čáry. Bude se nějak, když tak řešit, Honza Svátek, pokud nebude moc, nějaká alternativa? No určitě, jako kdybychom přišli o Honzu Svátka na díl, tak musíme vytvořit tam konkurenci, takže určitě budeme schánět devítku, to znamená středového útočníka, i když zase na druhou stranu dneska Kalaj zahrál výborný zápas, jo, na to jde nahoru, na to, jak vypadal, když přišel, tak si myslím, že dneska odehrál dobrý utkání. Víme nějaké informace o tom kolenu?
Nevíme, brzo bude se to řešit, já si myslím, že se to zjistí, že budeme vidět víc až v pondělí, v úterý. Z těchto hráčů, co dneska nastoupili v základu, je velká pravděpodobnost, že se většina objeví v základní sestavě proti Domažlicům? No a to je těžký říct, tak samozřejmě nebudeme měnit to, co funguje, že jo? My víme, co chceme hrát. Dneska nám chyběl Jirka Kabele, další klíčový útočník pro nás, který má angínu, takže ten marodí vlastně od středy, tak si myslím, že by mohl být připravený do příštího týdne, ale zase na druhou stranu já budu dávat šanci hráčům, kteří se zasloužili a kteří pravidelně trénujou. Dobře, děkuju. Davide, 1-0 vítězství po tvým gólu, můžeš tu situaci popsat? Tak situace je jednoduchá, vzal jsem si. Měli jsme natočený signál rohovej s tím, že kluci to strhnou na přední tyč, balón šťastnou náhodou mi trošku ulít a vlastně golman se tam vrazil. No. Jinak se to popsat ani nedá, prostě šťastný gól a pro nás vítězný. Zhodnocení dnešního zápasu? Tak zhodnocení dnešního, myslím si, první poločas vyrovnaný, jak šance Kůči asi v první minutě nebo co, tak to už jsme mohli vést, ba naopak jsme pak mohli dostat z rychlého breaku, zase taky mohli oni vést. Myslím si 0-0 zasloužený, ale pak druhý poločas já myslím, že takový jsme to hodně zavírali a nedrželi jsme balon, no, zbytečně jsme ho odevzdávali. Jak se těšíš na první mistrovský zápas doma s Žlicema? Tak těším se, tak pro mě to bude premiéra ve třetí lize, bude to nějaká jiná soutěž, vyzkoušel jsem si druhou divizi, teď ten střed třetí ligu uvidím, myslím si, že to takový rozdíl nebude, jako těším se, konečně už budou nějaký mistráky a bude se o něco hrát, než tady jenom, když to tak řeknu, o nic. Můžeš pozvat diváky na sobotu? Určitě zvu všechny diváky z Roudnice, který fandějí roudnickým fotbalu, aby se přišli podívat na nás, na kluky, tak aby mohli fandit a my to dotáhneme, doufám, do vítězního konce.